Dnes vám ukážu dům v Kamenici Ládví, kousek od lesa. Pokud hledáte moderní, cenově dostupné bydlení s nízkými provozními náklady a kousek od Prahy, zůstaňte se mnou. Tento dvoupodlažní dům z roku 2020 nabízí 96 m2 užitné plochy a dispozici 4+1. V přízemí najdete prostorný obývací pokoj s kuchyní a vstupem na terasu s pergolou, koupelnu, toaletu a technickou místnost. V patře pak 3 ložnice, další koupelnu a galerii. Součástí je parkovací stání, další parkování je možné přímo u domu. Zahrada je kompletně oplocená, ideální pro děti nebo odpočinek s přáteli na jižně orientované terase. V blízkosti jsou školy, školka, dětský klub, hřiště i cyklostezky. Zastávka autobusu je pár minut chůze od domu, vlak ze Strančic vás dopraví na hlavní nádraží za půl hodiny. Dům má i praktické bonusy. Krbová kamna, klimatizaci, nabíječku pro elektroautomobil a fotovoltaiku s bateriovým úložištěm, díky čemuž jsou provozní náklady velmi nízké. A co víc, dům je k nastěhování okamžitě. Pokud hledáte pohodlné a úsporné bydlení kousek od Prahy, tak na tenhle dům se přijďte určitě podívat.